Et ça devait être un bon prix, ça vous dit, vous voyez. Donc, tu vas répondre. Roman, est-ce que tu vas arriver ça? Výborně, nechce to zvládat, to je nadělej. Nemusíš nic dělat, jakože jsem jednička, to mi ukazovat nemusíš, ale hlavně, abys tě nebyl pětka. Jo, otoč se. Honi, on se tam furt směje, co tam? Prosím tě, bohouši, soutěží s náma, nebo proti nám, hala. No. Ty máš pěkný pupek, hele, nechci se takhle zrovna. Po obědě, jo, to vypadá, že jsi sněl celou rodinu, ale jestli dědečkem a babičkou, hele. Nebezpečný, by se těma. Tak chvilku, až se zastaví písnička, tak musíte. Musíte, a se zastaví písnička, musí vám stát vlasy na hlavě. Stop, vlasy na hlavě. A se zastaví, nemáš vlasy asi, ne? Tak chlupy, chlupy pod paží můžeš postavit. A se zastaví písnička, musíte držet aspoň 8 kamarádů. Až se zastaví písnička, příště musíte... Sedět na bobku. Bobek! Až se zastaví písnička... On tam padá jako kuželka! Až se zastaví... Ty jsi tam zalez děti úplně připlat si ze země. Až se zastaví písnička, příště... Zakřičíte... Jo, bylo to podobný, dobrý, zaplácejte se, hele. Kluci, holky, teďka asi už uděláme tu tombolu, protože pak ještě vám budeme rozdávat dárky vám všem. Všichni dolů pod pódium. V tombole potřebujete mít svůj kartičku. Je důležitý, aby vám rodiče, něco neumíte,